Někdy se ráno vzbudím a říkám si, jaký mám neskutečný štěstí. Mít možnost bydlet 5 let na takovémhle krásném místě, to je víc, než jsem si kdy mohla přát. A považuji se za fakt jako hodně šťastného člověka. Ale tahle kapitola pomalu končí a víc než kdy dřív si právě tohle svý velký štěstí teď uvědomuji. Vlastně už pár měsíců prožívám i takový loučení. Uvědomuji si, že spoustu věcí dělám třeba úplně naposledy, že spoustu věcí vidím naposledy, že některé věci už třeba neuvidím, že si je třeba jenom pamatuju a neuvidím je. Ale tenhle strom na mě dával celou dobu pozor. Ořešák. No a vždycky, když nějaký příběh končí, tak pozbírám to, co jsem dostala, co jsem se naučila, abych zítra byla lepší verzí sebe sama a všechno to, co ke mně přišlo, jsem využila v dalších kapitolách. A kdy jindy vykročit na další cestu než teď, když začíná jaro, když se příroda probouzí, když začíná taky taková nová kapitola. Tak kdy jindy se odvážit udělat ten krok dál. Ať je třeba sebebláznivější, ať je sebe strašidelnější, protože nevíme, co bude. A loučím se i se svým lesem, ve kterém jsem nachodila neskutečně moc kilometrů. A kde jsem vždycky cítila, že věci jsou správně tak, jak jsou. Že je všechno v pořádku, protože les tohle říká velmi zřetelně a nahlas. Tady je všechno v pořádku. Tak pokus. Videodeník. Moderní doba. Dnešek je fakt mega hustý. Řekla bych takovej... Já se tomu furt směju. Překvapivý, ale přitom úplně jasný. A je to vyprávění o tom, jak to vypadá, když si člověk začne plnit svoje sny. A nemyslím to teď takovým tím způsobem jako ani nevím teďka úplně, jak to říct, ale nemyslím takový to plnění si snů, asi jako třeba, když jsem si hrozně chtěla koupit bavoráka. Tak tohle je takovýho něco jiného, protože v tomhle případě to není
dosahování cíle, ale je to o tom jít po nějaký trochu jiný cestě, než doteď. Vybrat si víc takovou jako vlastní cestu. Vybrat si víc to, co mám pocit, že tak má být, i když o tom vůbec nic nevím, i když absolutně netuším, kam mě to zavede, i když z toho mám vlastně hrůzu, strach, protože to není naplánovaný, protože to není známý. Je to úplně nová, neprochozená cesta. A dlouhý roky to furt šlo nějak stranou. Teď najednou, minulý týden, se v tom něco pohnulo. Jako by se to odemklo a bylo možné na tu cestu nastoupit. No a současný dny jsou teď pro mě hodně o tom pozorovat, co se vlastně děje s energií člověka, když začne nechávat ty věci víc v sobě proudit. Když si vlastně řekne, jo, tak nevím, co tam bude, ale zkusím to. A vlastně nemám na to odpověď. Nevím, co se přesně děje. Pozoruju to každý den a vyprávím si o tom se svýma kamarádkama. Přicházím na nové věci a dívám se na to z různých stran. Dostávám k tomu zpětnou vazbu. A zjišťuju, že jako vlastně každý máme takovýhle nějaký, a teď asi ani nepoužiju slovo sny, ale ten vnitřní kompas, který prostě někam ukazuje. A jo, asi je můj život takovou cestou překonávání strachu. Je to způsob, který mě už neskutečně obohatil. Asi už jsem si i zvykla na to, že si všimnu, že se něčeho bojím, tak si říkám, jo, tady něco bude. Tady něco bude. No a kakao. A tak vlastně jsem sama zvědavá, co přijde dál. Já jsem vlastně vůbec nic neřekla, jo. Jako většinou do deníku bývám taková otevřenější a konkrétnější, ale tak možná na první pokus. Docela dobrý. Nebo dobrý. No prostě vzniklo to a to se počítá. Takže moc děkuju všem, co jste dokoukali až sem, i těm, co jste nedokoukali. Tady je první díl mého deníku Latentní nomádky. A když tak zase někdy příště. Ahoj. Una.